To byl dobrý zápas na to, že to byl jako skoro playoffový zápas, protože jim šlo o všechno, nebo museli udělat bod určitě. Takže já si myslím, že dvě třetiny jsme byli daleko lepší, když jsme se dostali třetinu pod tlak ve oslabeních a bohužel z toho padnul druhý gol. Já si myslím, že to byly podobné zápasy, co jsme hráli s nima celý rok, ty čtyři zápasy, takže asi ta důležitost, možná tam byla nervozita od nich, ale já si myslím, že to byl kvalitní zápas s obou stran, takže pro diváky si myslím, že výborný. Vyloučení, myslím, asi máme problém celou sezónu, kdy jsme byli asi nejvyloučovanější tým skoro, takže asi na tom něco bude, bohužel jsme z toho dostali zase gola. Já si myslím, že to byla úžasná série pro fanoušky, bude jich spousta na obou stranách, takže jak v Brně, i tady bude plno, doufám, takže já si myslím, že to bude dobrá podívaná. Tu první půli zápasu si myslím, že jsme měli vstřelit víc branek, mohli jsme využít víc šancí, bohužel to se nestalo, takže ten náskok byl těsný a bohužel samozřejmě do kolena srazila potom vyloučení, který bylo hodně a která byla zbytečná, takže to si myslím potom mělo vliv na celkový průběh té druhé půlky zápasu a soupeři se povedlo srovnat v přesilovce. Prodloužení ještě jsme to mohli utrhnout na naší stranu, bohužel se to opět nepovedlo ze samostatného nájezdu a nájezdy nám nevyšly, takže nás mrzí samozřejmě prohra, protože byla výborná kulisa domácí a mrzí nás, že jsme prohráli doma, nicméně teď už se budeme soustředit samozřejmě na playoff.